Dvojice cíly základního parkouru použil, pokud by mají na kontě 4 trestné body. Čas byl 71,50 sekundy. Slávy ptice reprezentuje Valerie a v jejím sedle Diana Dietrichová. Čas 37,67 a 4 trestné body. A konti dvojice Valerie a Diana Dietrichová. Stazuje kapitol a Diana Dietrichová. Slávy je ptice. Vesíme a v čase 73-32 končí Eliša Kuptová a Gina. Zvolněnová Valerie a Diana Dietrichová. Hlubko, pojď odrady. Thank you.
Jedna chyba tedy 4 trestné body, čas 77,43 setiny sekundy. Rozeskakování a 4 trestné body na kontě. Kapitol 1 a Diana Nitrichová reprezentují Slávy Jeptice. Thank you.